Dobrý, krásný letní podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je politolog, profesor Oskar Krejčí. Tentokrát nikoliv nesedí vedle mě ve studiu, to až někdy příště, ale je ve spojení elektronicky, tedy po Skypeu. Oskare, vítej a přeji krásný dobrý večer. Zdravím Svobodné rádio a zdravím i naši posluchače. Máme tam nějakou zpětnou vazbu, já se slyším. Nemáš puštěný nahlas mikrofon na tom počítači? Nemám. Myslím jako to, já tě neslyším tady. Jo. Tady do vysílání to jde čistě, jak si. Dobře, tak jedeme dál. Tak, máme tady, samozřejmě otázka je z politologického hlediska, ten nešťastný konflikt na Ukrajině, který mě teda opravdu velmi trápí, protože já nemám rád, když zbytečně umírají lidi, jestli zbytečně nebo nezbytečně, ale když se zkrátka zabíjejí lidi. Jak to zpíval Jiří Suchý v tom slavném Tulipánu, že když se lidi kvůli pánu začnou mezi sebou prát. Jak se na to díváš? Teď máme, už já nevím, skoro půl roku to bude po vypuknutí od toho konfliktu. Jak se na to díváš z politologického hlediska? Muselo k tomu dojít nebo se dalo něco jiného řešit? Zkrátka, jak to vidíš ty jako politolog, to znamená člověk nejvíc odpovědný, aby posoudil ty příčiny vzniku a průběhu? No, já myslím, že kvalifikace tady je poměrně druhořadá. Máme premiéra, který je taky politologem a určitě má jiný názor na situaci než já. Takže ale za sebe mohu říct, a ty to dobře víš, že 24. únor byl pro mě šokem, že jsem nic takového z ruské strany nečekal. Zpětně za to, když se na tu situaci dívám, tak daleko víc přemýšlím o tom, co vlastně Moskvu vedlo k rozhodnutí zaútočit. Hmm. Já myslím, že nikomu se do takových akcí nechce tvrdit, že Putin je šílenec, je samozřejmě nesmysl. Je to člověk, který velice dobře rozumí politice, hraje, tak říkají, ty politické šachy na nejvyšší úrovni už nějaký ten pátek. A dobře jistě věděl, jak negativní ohlas v Evropě a ve Spojených státech ten jeho krok bude mít. Takže podle mého názoru se pro tu akci rozhodl, protože dospěl k názoru, nebo nejen on, ale celá ta skupina, která dneska Ruskou federaci řídí, dospěli k názoru, že ta válka je nevyhnutelná. Že dříve nebo později k ní bezesporu dojde, a smířili se s těmi ztrátami, které očekávali. V době, kdy zaútočili, velice dobře věděli, například, abych dal symbol nějaký, že Nord Stream 2 nikdy spuštěný nebude. Hmm. Že tvrdí třeba, že obětovali Nord Stream, asi nebude přesné, protože on už obětován byl. Přesně tak dobře věděli, že nějaké diplomatické dohody se Západem jsou zbytečné, protože Západ ty dohody nedodržuje. Já vím, že to zní ošklivě jako podpora Ruska, ale já jsem hluboce přesvědčený, že ta příležitost, která tu byla po skončení studené války na zblížení Západu a Ruska, že tato příležitost byla promeškána hlavně v důsledku aktivity Západu. Vždyť my jsme ve věku, kdy si ty věci dobře pamatujeme, jednak jsme prožili, tak nám ještě paměť slouží. Ano. Takže víme, že se Moskva v podstatě podbízela Západu, chtěla se s ním bratřičkovat. Ty dohody, které dělal Jelcin, ty byly až nedůstojně pojaté. Ale i za Putina tom přece bylo, já si pamatuju, že v podstatě byla na jeho ruská vojenská základna Spojených států pro přenos zbraní materiálu do Afganistánu. To přece není náhoda. Mm-hmm. Soruska se vyvážel obohacený uran 235 ano, ano. Do Spojených států. Ale ve velké množství, ano.
obrovské množství, ano. Samozřejmě, co jsou ten materiál, který, když se situace bude zhoršovat, bude na Rusko padat. Že? Já jsem dokonce četl, Oskare, možná jsem mýlím opravně, že největším výrobcem nebo obohacovačem uranu je Rusko a Irán. Irán trpí sankcema a Rusko dováželo ten obohacený uran do Spojených států ze 60% jeho potřeby, tedy potřeby Spojených států. Takhle to obohacování uranu se děje na několika úrovních. To, co vyrábí Irán, tak rozhodně to není nejvíc na světě, ale je to obohacování na úrovni 4-6%. Mm-hmm. To je použitelný v elektrárnách, ale není to použitelný v jaderných bombách. Ty musíš na jadernou nálož. Ne, já myslím na jaderný pohon. Ano, na to, aby si měl neřízenou jadernou reakci, potřebuješ se dostat na 90%. A to Irán, pokud vím, jo, tak nevíme všechno, ale pokud dává zprávy Mezinárodní agentura pro atomovou energii, tak téhle úrovně zdaleka Irán nedosáhl. Ale Rusé vyváželi ten superobohacený urán. Ano. Takže tvrdit, že tu nebyla šance, je chyba. První velký náznak narušení vztahu bylo bombardování Jugoslávie. Zase si dobře pamatujeme, že Rusko řeklo, v jakých situací si myslí, že by byla možná dohoda kolem Jugoslávie. Tehdejší premiér ruský letěl do Washingtonu na jednání, Primakov, a na těch emocionálním letadle otočil, protože mezi tím začali Američani bez toho, aby to Rusku řekli, bombardovat. Ano, já vím. A to je podle mého názoru zlom, který otevřel mimochodem podle mého názoru aspoň o cestu do Kremlu Putinovi. Ale to není celá ta skutečnost, která se odehrává, kromě takového flagrantního porušení mezinárodního práva a nadužívání síly, které se stalo příznačné pro americkou zahraniční politiku. Máme tu bombardování Jugoslávie, máme tu Libii, máme tu Irák, Afganistán, Sýrii a tak dále a tak dále. Takže tím se dostáváme podle mého názoru k tomu nejpodstatnějšímu. V dějinách lidstva se občas stává, že ten systém regionální nebo globální je uspořádán tak, že jeden stát se dostává do mimořádně privilegovaného postavení, má kapacity, které jsou vyšší než ostatní státy, dokonce vyšší než pravděpodobné kombinace států. Takovému státu, který se dostane do privilegovaného postavení, se říká hegemon. A do tohohle postavení se po skončení studené války nebo po porážce Sovětského svazu ve studené válce dostaly Spojené státy. Ale udržet takové postavení je nesmírně nákladné, nesmírně obtížné. A Spojené státy s řadou hrubých chyb se z toho postavení dostávají, ale nejen s řadou chyb. Objevily se nové skutečnosti, protože ten systém, v daném případě globální systém, se vyvíjí nerovnoměrně a některé státy prostě najednou získají větší dynamiku než ostatní státy. Třeba před první světovou válkou najednou bylo ekonomicky dynamičtější Německo než Británie. A dneska takovou dynamickou zemí je Čína. A Spojené státy to své privilegované postavení ztrácí. Do toho přišlo to odhodlání Ruska, ale i Indie, Brazílie, chovat se samostatně. Nepodléhat těm pravidlům, které stanovily Spojené státy. Nepřipojovat se k jejich aktivitám, které nepokládají Moskva, Dili, Pekin, Rio de Janeiro nebo Brazília za správné. Takže najednou se nám z toho hegemonistického uspořádání stává multipolární. A to samozřejmě hegemonům vadí. Celý dějinách tomu tak bylo. A my jsme se dostali do fáze vývoje, kdy Spojené státy
si nejsou schopni přiznat tuhle tu změnu. Oni ji vidí, jo, ale myslí si, že ji můžou zastavit a že ta multipolární představa světového politického systému je falešná a že oni si dokáží tu svoji hegemonii udržet. Nemohou. Nejde to. Ekonomicky prostě na Čínu nemají a nebudou mít. Budou prostě druzí, což není žádná tragédie ekonomicky za to. Ale myslet si, že to uhraje o vojenskou silu, i když rozjedou, říká se tomu proxy války, to znamená války, které zatáhnou jejich potenciální konkurenty do problémů větších, než mají oni sami. I když rozjedou proxy války, nemůžou tu Čínu, ale ani Indii, ani Rusko zastavit. To je situace, která je zlomová. Existuje nějaký Edmund Carr, to byl britský, Carr se to asi říct, britský diplomat a historik vynikající. A napsal knížečku 30-letá krize, 20-letá krize, dneska mám ulevenoval, o situaci po první světové válce, kdy všichni věřili v mír a on vysvětloval, že takhle svět nefunguje. A v té knížce na závěr a říká, že tohle jsou utopické představy o tom, že je možný diplomaci udržet mír, ne třeba vytvářet mocenskou rovnováhu opírající se o sílu. Vybalancovat sílu. Ano, to bylo. No, a ta vynikající knížka končí upozornění, že vyhnout se válce o hegemonistické postavení je možné jenom tehdy, když balancer se bude podílet na přípravě nových pravidel, která budou platit po jeho odchodu z té privilegované pozice. Řekl jsem to, nepřesně to cituji, ale ta myšlenka je zásadní. Znamená, my bychom potřebovali dosáhnout toho, aby Spojené státy přijali skutečnost, že nejsou tím centrem, který bude všechno řídit. Že tu prostě bude policentrismus, že se musí v některých věcech s tou Indií nebo s Brazílií prostě dohodnout. Nebo s Ruskem, nebo s Čínou. Ale tohoto si Západ zatím nedokáže představit. Takže sepisují se nové strategické doktriny na to, jo, to, co byla přijatá, zase úplně bez veřejné diskuze, nejednou říká, zatahuje evropské země z NATO, zatahuje do konfliktu Američanů v Asii. Ano, to taky. Ano. To poprvé tam máme natextováno, že pokládají evropské země Čínu za bezpečnostní problém. To nikdy nebylo. No. Takže ta situace se nesmírně zkomplikovala a ten chaos se bude prohlubovat do té doby, než Spojené státy pochopí, že se musí začít dohadovat s regionálními mocnostmi, jako je Turecko, a s těmi novými globálními mocnostmi, jako je Rusko, Čína, Indie, Brazílie. Bez toho to nejde. Rusové oznámili, válka na Ukrajině, neválka na Ukrajině, že se zahájí v nejbližších dnech vojenské cvičení ve východním vojenském okruhu. Tady je informace strašně důležitá. Z dvou hledisek. Za prvé je vidět, že si Rusko ponechalo obrovské rezervy a že na ukrajinskou frontu poslalo jenom malou část armády. A druhá důležitá věc je, tahle cvičení ve východním okruhu bývávají v posledních letech spojena s účastí zahraničních armád. Hlavně ta čínské armáda. Bude strašně zajímavé sledovat, jestli v příštích dnech se kurdské armádě ta čínská připojí. Dneska měl Biden dvouhodinový rozhovor se Xi Jinpingem a jistě mluvili i o tomto. No, takže uvidíme, bude to pro nás informace o postavení Číny, ale já jsem hluboce přesvědčený, že třeba Irán nemůžete postavit proti Rusku už proto, že Iránu v zásadě na tom konfliktu příliš nezáleží. Jo?
ale hlavně vidí, na čí straně stojí Západ, a Západ se chová k Iránu tak, jak se chová. A Čína podle mého názoru, i kdyby stokrát nesouhlasila s ruským jednáním na Ukrajině, ví velice dobře, aspoň v těch prohlášeních to takhle ve všech už dneska veřejně je. Když vyhraje Západ na Ukrajině nad Ruskem, tak na řadě je Čína. Ano, ono to už... Situace jak, nesmírně zapeklitá a pro Západ krajně nevýhodná. A znova opakuju, sám se Západ, předesně řečeno Pentagon a Longley a Bílý dům, sami se do toho manévrovali. Do velice nepříjemné pozice na šachovnici. Ono teďka už začíná dokonce vyhrožovat Spojené státy, a že obsadí Tchaj-wan, protože se obávají, že se ho Čína bude chtít vzít na, jako násilně, ale pokud mě paměť neklané, tak Tchaj-wan patří nezadatelně k Číně. Samozřejmě, že je čínský. Je to dobu, dokonce Američani v 19. století uvažovali o tom poradce prezidenta, že obsadí Tchaj-wan Amerika, když byla Čína slabá. Takhle to zní jako hloupá fantazie, ale v té době na konci 19. století Spojené státy obsadili Filipíny a pokoušeli se připojit Filipíny ke Spojeným státům. Mm. Ta stále snaha trvala vlastně až do začátku druhé světové války v Pacifiku až do obsazení Filipín japonskými vojsky. Ale když se podíváte třeba na památník druhé světové války ve Washingtonu, tam jsou kameny vzdávající úctu jednotlivým státům USA, Washingtonu, o Nebrasce a tak dále, ale je tam kámen i za Filipíny. Ano, já jsem taky četl, že oni je považovali za svý. No, tak je to stálo téměř milion lidských životů, ten pokus připojit Filipíny ke Spojeným státům. Podobně jako Havaj, že jo? Ale podobně Havaj jako Havaj, ano. Bez boje, že jo? Tam je základní rozdíl, proč se to na Havaj Američanům povedlo a na Filipínách ne, je počet obyvatel. To domorodé obyvatelstvo na Havaje dneska tvoří minimum, zatímco domorodé obyvatelstvo Filipín vždycky předešlovalo americké osadníky. Jaká tam role v této proxy válce hraje Velká Británie? Protože podle vyhozeného nebo rezignovaného premiéra Johnsona, tak ten už uvažoval o tom, že se Velká Británie zapojí přímo do té války, což by podle mého byla velká katastrofa, protože Vladimír Putin i Sergej Lavrov varovali o přímém zapojení, že by to byl vznik světového konfliktu. Tak jakou roli v tom hraje diplomacie a tajné služby Velké Británie, když já vím z historie i z té knížky Geopolitika Ruska, že Británie má velkou snahu už po dlouhá desetiletí, možná staletí, ovládnout ohromné území bohaté nerostnými surovinami Ruska. Tak jakou v tom všem hraje roli Velká Británie? Tady je třeba rozlišit dvě věci. Osobní ambice a strategii, dlouhodobou strategii Velké Británie. Ty osobní ambice odcházejícího britského premiéra byly vidět v podstatě jako sláma z bot to koukalo. Jakmile se dostal do krize ve svém postavení doma, z nejrůznějších důvodů, takových hloupostí, jako jsou večírky v době lockdownu, že? Tak jakmile se dostal doma do problému, tak okamžitě vyběhl do Kyjeva nebo přednesl něco, co by podpořilo Zelenského. Zelenský a Johnson jsou vlastně podobné typy politiků, takový trošku baviči, že? A pro mě bylo velkým překvapením, že si strana, která má v názvu konzervativní, takovéhoto baviče postavila do čela. Vidět, že už toho konzervatismu
klasického v sobě nemají. Ale to je, pokud jde o ten individuální rozměr. A pak je tu ten strategický rozměr. V podstatě od prvních Petrových válek, od porážky Švédska a Lehavny na vodě, to znamená, to je ta slavná námořní výstava, na jejich památku se konají i ty přehlídky námořní v Petrohradě do současnosti, tak jakmile zvítězili na Švédském ruská vojska, tak Británie začala vnímat jako konkurent. Protože byla přesvědčená, že jenom jí patří vláda nad moře. A pak se ten konflikt roztáhl po celém perimetru. Tam je tam skrytý do dneška málo probálený konflikt okolem Napoleona, protože Pavel Car se velice naštval, když Británie obsadila Maltu, protože byl tehda velmistrem řádu pravoslavný car, byl velmistrem katolického řádu maltejských rytířů. A začal se kamarádit s Napoleonem protibritsky, dokonce se uvažilo o tom, že ruská vojska vyrazí přes Afghánistán do Indie. Tam bylo velké povstání Sikhů a tak. Takže ohrozili nejdůležitější kolonii britskou. Ta vojska to samozřejmě nikdy nedorazila ani do Afghánistánu, ale mimo jiné proto, že cara svrhli a zavraždili. Jaká byla tehda účast britského vyslance na tomto převratu, mi samozřejmě není jasné, ale často se o tom mluví. Nastoupivší nový cár, Alexander, změnil politiku a spojil se s Británií proti Napoleonovi. Otázka je pro historiky a analytiky, jestli tohle byl pro Rusko ten nejlepší tak. Jestli nebyla dohoda s Napoleonem pro ně výhodnější než dohoda s Británií. Pravda je, že po porážce Napoleona to chvilku vypadalo, že si dvě velmoci rozumějí. Ruský car byl na křtinách budoucí královny, že? A tato budoucí královna, která nesla jméno Alexandrina, zahájila potom válku krymskou. Ta válka krymská je už o úplně nové roli velmoci v globalizujícím se světě. Protože ono se říká sice krymská, protože tam probíhaly nejdůležitější boje, ale bojovalo se i na severu, i na dálním východě. Útočili britsko-francouzské lodě i na Kamčatku. A po celém perimetru, tak jako potom za občanské války a západní intervence se tehdy bojoval. Klíčové boje byly samozřejmě na Krymu, ale šlo o celý perimetr. A z toho vzešla, kromě porážky Ruska, i zkušenost, která mimo jiné vedla k tomu, že Rusové prodali Aljašku, protože by nedokázali uchránit, když se na to ty britská vojska z Číny a z Indie zaměří. A začal spor o Střední Asii. Protože ty dvě říše se v oblasti Střední Asie dotýkaly na Pamíru přímo. Ano, britská a ruská říše. A teď kdo dokáže získat Střední Asii? Tomu se říká velká hra a tu zase vyhrálo Rusko nad Británii. A když Německo nastoupilo místo Napoleona jako stát, který se pokouší získat celou Evropu, zase se Rusko s Británií spojili dvakrát. No? Ale ten konflikt v podvědomí britských imperialistů, konflikt s Ruskem zdomácně dostal výraz i v anglosaské geopolitice, hlavně potom už americké geopolitice, ale Británie byla nositelem těch imperiálních tradic i poté, co ztratili
ztratili to své imperium v původní podobě. Ty jsi mluvil na začátku o válkách mezi Slovany, to je válka v Jugoslávii, teďkom rusko-ukrajinská válka, to jsou samozřejmě ryze bratrovražedné války. My nemáme v sobě zakodovanou slovanskou solidaritu. Je to mimochodem univerzální problém globální. Žádný panslovanství, ani panarabství, ani pangermánství nedokáže sjednotit tato protoetnika do politické jednoty. Ano, nikdy tomu tak nebylo. Nikdy. I když třeba Hitler hlásal pangermánství, tak v podstatě to bylo panněmectví. Proč to říkám? Ale když to pan, abych tak řekl, to vše příliš nefunguje, tak velice funguje solidarita anglosaských zemí. Ono to je v podstatě politická jednota uvnitř jednoho národa, protože Nový Zéland a Kanada z velké části, Austrálie, to jsou v podstatě Britové, no, původně, geneticky. Jeho to, že se tak kulturně cítí. No, to znamená, my tu máme sice formálně NATO, ale neformálně tu máme těch pět očí, to znamená solidaritu zpravodajských služeb Británie, Kanady, Spojených států, Austrálie, Nového Zélandu. My tu sice máme NATO, ale Američani s Britama ochotně podrazí Francii v dohodách o ponorkách v Austrálii. A to není náhoda, že právě těch pět očí sledovalo německou kancléřku. No. Jestli se podaří Američanům vybudovat to NATO plus, já tomu pracovně říkám, to znamená roztáhnout jeho aktivity do Asie, případně třeba na Střední východ připojením Izraele, tak ať to bude jak se široké, tak to jádro nebude, já nevím, osa Washington, Paříž, Berlín. To jádro bude anglosaské. Takže my tu máme tradici anglosaské geopolitiky, která byla proti německá a proti ruská. No, o Číně nemluvě samozřejmě. Jak do toho všeho, Oskare, zapadá Indie? Tam Indie nedávno posílila hranice s Čínou, tam probíhají už neustále, už řadu let tam probíhají takové střety nějaké, a přitom se obě dvě ty země, ohromné velké země, protože Indie za chvilku početně převýší Čínu, tak se přihlásili ke BRICSu, kam mimo jiné se ještě přihlásila Argentína, Irán a Saudové, takže to získává jakoby renomé, a to je to právě. Takže dvě otázky. Za prvé, jak bude fungovat Indie v tomto společenství, když tam jsou konflikty s tou Čínou? A druhá věc, jak se ten BRICS a další připojené státy odrazí na v podstatě rezervní světové měně na petrodolaru? Takhle, ty čínsko-indické vztahy jsou složité a hlavně díky vnitřní situaci uvnitř Indie. Já si myslím, že žádný indický premiér se nedovolí dneska nějaký kompromis, pokud jde o vytyčení hranic, demarkaci hranic s Čínou. Číně se podařilo urovnat si hraniční, takhle, to nejsou ani hraniční spory, tak vznikla Čínská lidová republika, ale nebyly tu hranice toho, řekněme, evropského moderního typu, byly tu hraniční pásma, nebyla demarkační linie opřená o smlouvy a vykolikování v terénu. Takže Číně se podařilo
velice elegantně udělat dohody se všemi svými sousedy, kromě Ruska, jo, tehdejšího Sovětského svazu a Indie, kde s velmocama se o hranicích těžko jedná. Pokud jde o povahu těch smluv, já nevím, s Koreou, s Barmou a tak dále, Číňané se chovali velice velkoryse, to znamená, Peking víc ztrácel území, než získal. Nebyly to čisté kompromisy. Zlí jazykové říkají, že Pekingu ty ztráty ani tak moc nevadily, protože se týkaly oblastí menšin, ale není to pravda, takhle se žádná velmoc nechová. Jo? Prostě byla Čína v tomhle velkorysá a šlo jí o navázání mírových styků. Mimochodem zajímavé je, že se podařilo takhle dohodnout o hranici s Mongolskem v době sovětsko-čínského konfliktu, kdy bylo Mongolsko na straně Sovětského svazu. Po rozpadu Sovětského svazu se podařila demarkace po celé linii rusko-čínské hranice a demarkace se středoazijskými republikami. Takže nám zůstala vyset jenom ta oblast Himalájů. Oblast Himalájů je strašně zvláštní, protože to je přirozená hranice a představa o tom, že by se dalo válčit přes tuto hranici, je naivní. A to se nedá válčit. To jako něco jiného je jít do údolí, kde je Hanoj a něco jiného překročit Himalaje. To není ani pro Hannibala. Tam jsou strašně zvláštní hranice. Zase bylo to hraniční pásmo, není jasné, jak tu čáru vytýčit. A zase tu mají prsty Britové. No, právě. Obsadili v době velké krize v Číně po opiových válkách, obsadili Tibet, jo, a začali se dohadovat o hranicích mezi tehdy kolonizovanou Indií a oslabeným Pekingem. Připravili si smlouvu, Čína ji odmítla podepsat, no ale do dneška v Indii tvrdí, že ta čára, která je v tom britském návrhu, že platí. Mao Tse-tung navrhl dohodu s Indií, která byla zase teritoriálně, když to měříme na hektary, výhodnější pro Indii, proč taky nejde tam o kopce, že? Ale neprošlo to. Zároveň ale, a to nesmíme také zapomínat, že Indie s Čínou sformovali 5 principů mírového soužití, když se takhle dohadovali na začátku. Tak když Indie vyskočila z koloniálního područí Británie, tak si říkala socialistická Indie. Že? A tak tehdy podepsali dohodu, říká se tam Kvanša Šíla, to je 5 principů mírového soužití. Ty se potom dostali i do kodexu hnutí neangažovaných a dodneška má těch 5 principů mírového soužití, teda Kvanša Šílu, Čínská lidová republika jako součást ústavy. Podle mého názoru ten konflikt na indo-čínské hranici je marginální z hlediska vojensko-politického, ale bohužel součástí toho indického nacionalismu. Dalo by se to řešit rukou mávnutím. Tam nejde už o žádné strategické plosy. To se poprali vojáci před, jsou to 2-3 roky, byli z toho mrtví. Jo? To se utloukli holem a kdyby ani nestříleli. No, To je člověku až smutno, když se na to podívá. No ale mohli bychom říci, že Indie bude přirozeným spojencem anglosaských zemí, protože integrujícím jazykem v Indii je angličtina. Že? Takže ta koloniální kultura tam pronikla do mnohem větší hloubky, než třeba v těch oblastech, které obsadili Britové v Číně, když pomeneme Hongkong samozřejmě.
Ale není to moc tak, protože Indové si jednak uvědomují svoji sílu a tak, jak jim roste síla, tak právě tak jako u Číňanů roste lepší chápání historie novověké Indie. A ty zločiny kolonialismu v Indii, přes všechny samozřejmě civilizační úspěchy, které k tomu kolonialismu také patří, že to je jen ukázka toho, jak tragický historický vývoj lidstva, tak ty britské zločiny v Indii, dneska teda bychom řekli Indii, Pakistánu a Afghánistánu, jsou velké. To prostě se nedá jen tak smazat. To tvářit se, že to nebylo, to můžou v Londýně stokrát, ale v Dili si to budou uvědomovat zítra víc než dneska. No, tak jako si to uvědomí třeba ve vztahu k Japoncům a k Britům, Číňané je víc dneska než včera. No. Z toho se jim nepodaří vyskočit. A ty jsi ptal ještě na dolaru. Jak bude vypadat dolar, protože Vladimír Putin asi v roce už 2017, když hovořil o BRICS, tak říkám, teď se tam hlásí další země, tak říkal, že to bude dedolarizace světa, čím prakticky by ten hegemon Spojené státy byly odsunuty na druhou kolej. A to se jim samozřejmě nelíbí, protože žádný hegemon nechce odejít z té pozice. No nicméně oni začali budovat zlaté poklady. Dneska je nejvíce zlata má Rusko a Čína a chtějí tu měnu krejt zlatem, proto se tam hlásí ty další a další země. A co bude tedy s tím dolarem jako rezervní měnou a jestli to vůbec, pokud k tomu dojde, že se začne obchodovat s cizí měnou než s dolarem, což například stálo život Kadáfího, tak co bude potom s tím dolarem? A protože kdyby se zhroutil dolar, tak se Spojené státy rozpadnou. Takhle, ta role dolaru je nesmírná a pro hegemony Spojených států klíčová. Protože vyvážet měnu vlastní a nakupovat za to služby a zboží a suroviny, to je fantastická výhoda. To je fantastická. Ale jak jsme si říkali na začátku, ten světový vývoj je spojen s tím, že ty státy se vyvíjí nerovnoměrně. A objevují se i takové paradoxy. Já jsem to nedávno v jednom článku popisoval, se omlouvám tím, co ten článek zahlídli. Když se podíváte na obchod Saudské Arábie s ropou, tak zjistíte, že dneska obchoduje Saudská Arábie s Čínou mnohem víc než se Spojenými státy. Ano. No, takže je přirozené, že se začnou bavit o tom obchodovat v juanech. Mimo jiné i proto, že nikdo si dneska není to americkou měnou jistý, nejen kvůli její ekonomické hodnotě, ale kde si ukládáte potom ty dolary? Uložíte si je. V Americe oni vám je v krizi nevydají, oni zahájí sankce. Nebo je odmítnou přijímat, jako ve vztahu k Rusku, dolary. No. Takže pryč od dolaru, si říkají. A s tím je spojena ještě jedna kouzelná věc. Dokonce i úspěchy mohou vést podlamování postavení. Takhle, aby to řekl srozumitelně. Když se podíváte na jomkypurskou válku, tak tehdy se velkým bezpečnostním tématem stala energetická bezpečnost. Spojené státy dovážel a Západ dovážel hodně ropy ze středního východu a když se postavil v jomkypurské válce za Izrael, tak země OPEC vyhlásili embargo. Takže najednou se začali bavit o tom na Západě získat energetickou bezpečnost. Spojené státy nahlas říkali tohle, ale udělali velice chytrý deal, dohodli se s Riádem o tom, že Riád
dolar podrží. To znamená, bude platit se jenom dolarek za ropu a ty dolary budou investovány v Americe do bank, do dluhopisů, do zbraní. No. A teď se stalo něco zvláštního. Američanům se podařilo vymanit z té závislosti na importované ropě. To jsou ty břidlice a tohleto. A na importovaném plynu. Takže od roku 12 klesá potřeba ropy z Blízkého východu. Takže dneska dramaticky větším nákupčím ropy na Blízkém východě je Čína než Spojené státy nebo Evropa. Ano, to znamená Blízký východ dříve nebo později se k tomu Juanu obrátí. Ale teď to, s tím je svojen další paradox. Spojené státy v okamžiku, kdy se staly soběstačnými v ropě a plynu, najednou se staly závislí na světových cenách. Ne těch, kteří si dohodli se Saudem. A výsledkem je, je to samozřejmě na Putina, dneska obrovský růst cen za benzín ve Spojených státech. Okamžiku, kdy se staly nezávislými na dovozu, najednou doma zdržují. A s tím je spojen další fígl. To je, když vám někdo dneska slibuje, že z Ameriky dostaneme plyn do Evropy a americká vláda nám to slibuje, tak je třeba si říct, kolik firm americká vláda vlastní. Zjistíte, že žádnou. Ten, kdo vám musí dodat plyn, jsou soukromé firmy americké. A ty to budou dodávat za předpokladu, že prodej v Evropě bude rentabilnější než prodej v Latinské Americe nebo v Číně nebo v Indii. No? To znamená, automaticky vám ta cena běží nahoru. Protože nějaký trouba, no ne, to nebyl trouba, někdo před rokem v Evropské unii dospěl k názoru, že nebudeme nakupovat z Ruska na základě dlouhodobých smluv, ale přes burzu. To je samozřejmě výsledek lobbystických tlaků na komisi. Že? Někdo na tom strašně vydělal, ale Evropa na tom prodělal. Jako celý. Tohle jsou velmi spletité věci. To znamená, ten odchod od dolaru, abych se vrátil k tomu původnímu tématu, začal, ale je pomalejší, než se zdálo na začátku. Není to otázka politického rozhodnutí. To jsou složité dlouhodobé ekonomicko-politické procesy. Na jejímž konci samozřejmě bude ta ne marginalizace dolaru, ale jeho snížení na úroveň ostatních globálních měn. Ta dolar klesá, pokud jde o množství uvnitř světových rezerv v jednotlivých státech, ale pořád je výrazně dominantní a juan mírně roste. Je to ale otázka času a já si osobně myslím, že globální rovnováhou pravděpodobně otřese ani ne tak vztah Čína a Spojené státy jako vnitřní krize ve Spojených státech. Tam mají naběhnuto na velmi, velmi nepříjemné problémy a pak od toho dolaru začne úprk. A k tomu, když připojíte takové nápady, jako já nevím, Evropa přestane nakupovat ruské zlato, no tak to je opravdu trest. Protože největší burza zlata na světě není dávno v New Yorku, ale v Šanghaji. Že? Tak to Rusové budou prodávat v Šanghaji. Za co to budou prodávat? A to už je potom otázka dohod klidně za ten dolar. A pak, já nevím, přes střední Asii to budou ten dolar používat na nákup toho, co budou potřebovat na západě. Ty politici západní vůbec nevidí, jak ta globalizace dneska funguje. Já tomu prostě, přiznám se, velice často nerozumím. Jediný vysvětlení, který se nabízí, že ty nejrůznější lobbysti a spekulanti, kteří se pohybují kolem Bruselu, získali neuvěřitelný vliv na některá politická rozhodnutí. Protože ten nápad, já nevím, obchodovat se zlatem,
neobchodovat se zlatem ruským, no to je prostě opravdu spadlý z nebe. A ještě poznámku, ty informace o tom, že Rusko-Čína mají největší zlaté zásoby, my dneska v podstatě nevíme, jaké jednotlivé ty zásoby jsou. Formálně obecně přiznávané největší zásoby zlata mají Spojené státy pořád. Je to samozřejmě zlomek z hlediska toho jejich dluhu vnějšího i vnitřního. Ale prostě v těch jednotlivých oficiálních převedech se pořád uvádí, že ve Francmarksu to zlato je. Jestli tam, ale to nikdo neví. No právě, já jsem dokonce četl z amerického novináře, který říká, že ve Fort Knoxu se prohánějí myši a netopejři. Já opravdu nevím, jo. Protože, já tam nebyl, že jo, mě tam nepustí. Ani tam nikoho nepustí. No. Nicméně se ale potom vědělo před nějakým časem, že Německo si tam uložilo část svého zlatého pokladu a že měli dohodu, že se ty zlaté cihličky nebudou vůbec v pohybu, že tam budou jenom uskladněny. No a potom to chtěli vrátit, tak jim Američani řekli, že jim to nevrátí najednou, ale že jim to budou vracet postupně a to proběhlo v našem mainstreamu. A navíc to potom vraceli opravdu asi 7 let celkem, ale ty cihličky byly úplně jiné, byly takové menší velikosti, a to je takové, které vyrábí Čína právě. No, to je samozřejmě možné, když se vrátíme zpátky o tom, že se Rusko podepíželo Spojeným státům, tak i ruské zlaté rezervy byly ve Spojených státech. Že? Ano, ano. A až za Putina byly staženy, protože to mohl udělat jenom trouba. A až za Putina se zase začaly vytvářet ruské zlaté rezervy. Vlastně za Putina se měly zlaté, dělají zlaté rezervy. Ach, jo, no, tak na druhou stranu Spojené státy se zadluží podobně třeba jako Česká republika, k tomu se ještě potom vrátíme po přestávce, takovým způsobem, že už to vůbec nikdy nebude splatit. Takhle, tohle je věc, my jsme už o tom spolu mluvili, tohle je věc, který nikdo podle mého názoru nerozumí. Pravděpodobně existuje celá řada ekonomů, kteří to popsali správně, ale nevíme, jestli mají pravdu nebo nemají. Problém je v tom, že ty zatím můžeš ty Spojené státy zadlužovat, jak chceš. Jak chceš, protože ten dolar můžeš vyvážet, to za prvé, a za druhé, nezáleží na velikosti dluhu, ale záleží na tom, že jsi schopný ho splácet. Ano? Řecký problém s finanční krizi nastal v okamžiku, kdy ztratili schopnost vracet peníze, splácet peníze německým a francouzským bankám. Pak z toho byl průšvih. A Italové mají podobné dluhy, ale nikomu to nevadí, protože stačí splácet. Oni si dokonce můžou na to splácení půjčit. Půjčit a taky dostali teďka půjčku od Evropské unie. To byla ta ohromná půjčka, kterou ručí všechny členské státy, kterou podepsal Babiš. Ale zase vůbec nic to neznamená. Buď se ten dolar a euro zhroutí, anebo se tahle hra dá hrát do nekonečna. No, ty si můžeš ty dolary natisknout, ty si můžeš otáhnout, no tak bude inflace. No. Takže se bere to úspory středním vrstvám a komu na nich záleží. No, právě. Poslední otázka, ne před přestávkou. Vrátíme se sem do českého, evropského prostředí. Evropského prostředí. Dneska nebo včera prohlásil Olaf Scholz podle mne velmi závažnou a strašlivou informaci, a to je, že pokud chce Evropská unie zachovat jednotnou politickou scénu, tak musí skončit veto jednotlivých členských států a začne se hlasovat pouze většinovým způsobem. Je to podle mne je to první náznak toho, že to, co si předeslali a o čem se mluví, vznik Evropských spojených států,
s tím, že by veškeré všechny evropské státy ztratily svoji v podstatě suverenitu a staly by se členy jednoho superstátu bez jakýchkoliv pravomocí o sobě rozhodovat. Já se bojím, že tohle ten zákaz toho veta je první krok z toho a já nechci být součástí nějaký čtvrtý říše řízený s Berlínem pomocí Bruselu. Jak to vidíš ty? No, takže za prvé už jsi součástí té říše, protože i když se to nezdá, tak máš snad pocit, že náš ministr zahraničí věci se někdy zbouří proti Bruselu? Ne, nezbouří. To nehrozí, ano. Dávno tu suverenitu v podstatných otázkách nemáme. My jsme se podíleli, i když ne fyzicky, ale právně na bombardování Jugoslávie. Ano. To je jasné porušení mezinárodní práva a jasné vybočení z životních zájmů České republiky. To o dalších aktivitách nemluvím. Ta suverenita už tady dávno není. Ale ještě existuje aspoň Česká republika na mapě. To oni formálně zachovali. Pokusí se to prolomit v Bruselu a ten důvod je podle mého dvojí. Menší čas je to, co ty si máš obavu, že chtějí vytvořit Spojené státy evropské. Prostě federalizovat Evropskou unii. Řekl bych, že větší motiv je v tom, že jsou bezradní. Nevědí, jak jít dál. Oni vymýšlí procedury, ale nemají obsah. Děláš organizační změny, aniž měníš cíle, měníš nějaké strategie ekonomického rozvoje, či co. Oni tohleto potřebují jenom, aby třeba si odklepli právní stát, nebo neprávní stát v Polsku, anebo samostatnost Maďarska v ropné politice. Mm-hmm. A to přece není to podstatné. Takže já bych takhle před těmi 10 lety nebo 15 lety ty myšlenky federalizace měly nějaký intelektuální obsah. Teď je to podle mého názoru především projev zoufalství. Když něco organizačně vyřešíme, tak nám půjde, já nevím, Green Deal, že jo? nebo budeme mít vlastní branou bezpečnostní politiku. Nebudeme mít, ani nebudeme mít být peníze na Green Deal. I kdyby jsme byli 100x. Tím nechci to zlehčovat. Naopak, ta bezradnost ta může být mnohem energičtějším stimulem k tomu pokusu federalizace, než vlastně intelektuální náboj, který je mimochodem z 19. století. Tehdy byli zvláště pacifisté hluboce přesvědčeni, že mír v Evropě zajistíš po vzoru Spojených států tím, že se ty jednotlivé evropské státy dohodnou na vytvoření federalizace. Tahle myšlenka vydržela až do občanské války v USA. Ano. Zase, reorganizace sama ti obsah nezajistí. No jenom, že oni, jestliže to je projev zoufalství, tak zoufalí lidé dělají zoufalé činy. Ano. A tady ty činy v podstatě jsou podle mého názoru tím nesmyslnou rusofobií, protože to odstřihnutí se totálně ode všeho, co Rusko vyváží do Evropy, tak to znamená v podstatě konec průmyslové Evropy, protože vem si, že jenom většina hliníku se dováží z Ruska. Na výrobu čipů se používá neonový plyn, jo? jako nějaký, tady se to k tomu používá, ten dovážíme 100%. Takže já o tom Berlínu trošku rozumím, víš? Protože když se podíváš zpětně na covidovou krizi, tak vidíš absolutní neschopnost komise zareagovat včas a zajistit koordinovanou aktivitu. Ty státy mezi sebou soutěžili, hádali se, kradli si. Ano, kradli si. Přepláceli se.
A teď najednou dostáváš novou krizi, třeba zjednodušíme si to plynovou, a ty státy se začnou chovat stejně. To znamená tvrdě konkurenčně. Hmm. A ty bys potřeboval, aby se to aspoň rozložilo, aby tam byl nějaký projekt solidarity. To ale nebude. Měli bychom zapomínat, že jedním z těch, kdo se choval konkurenčně na začátku covidové krize, bylo právě Německo. Ano, Německo bylo to, které začalo zadržovat svévolně, zadržovat na svém území zboží, kterému nepatřilo, nebylo určité jim, teda zdravotnický zboží. A nejenom České republice, protože oni nás berou jako svoji kolonii, ale oni zadržovali Holandsku nebo Nizozemí, Dánsku a další, Rakousku a další zemím. Takže z toho právě já mám strach, že v podstatě tady se nám pomaličku rýsuje náznak čtvrté říše, která bude německé říše, která bude řízená z Berlína přes mluvící hlavy v Bruselu. Já si myslím, že Praha tyhle věci samozřejmě s nadšením odsouhlasí, ale Německo narazí v Paříži a v Římě a v Madridu. No. To, že se Německo zbavilo Británie, to ještě neznamená, že budou Francie a Itálie poslouchat. Nepadla jenom britský premiér, britská vláda padla, bulharská vláda padla, no, italská vláda. Ta Evropa se teď bude přestavovat, podle všeho. Bude se přestavovat, teďka to zase krize má, je na Slovensku, že jo, tam se to volá. Permanentní. No a teďka poslední otázka. Při našem posledním předsednictví v Evropské unii padla Topolánková vláda. Teďka, to bylo v roce 2009, teďka v roce 2022 znova předsedáme. Paradox byl, že pan premiér, předseda České republiky, předsedající Evropě, hovořil v poslanecké sněmovně Evropského parlamentu, která má asi 700-800 míst, tak asi se ke 30 poslancům, a ještě ho tam seřval Verstappen, na něj by byl schopen reagovat. Nemyslíš si, že tato, co nás čeká letos na podzim a v zimě, kvůli té energetické drahotě a rapidnímu schudnutí, že ta vláda to ustojí? Nepadne taky podobně jako tato Topolánková? Takhle, je to vláda vzájemně se podpírajících menšin. Ano, ano. Když vyvoláš předčasné volby, tak řada z těch současných poslanců a nebože ministrů se do parlamentu vůbec nedostane. Nedostane, přesně tak, proto já si myslím, že budou semknutost a bude to, i když se nemají rádi, já nevím, STAN a Piráti po těch vzájemných zkušenostech, tak budou držet spolu, protože příště by mohly vypadnout podstatně hůř ve volbách. Takže tahle ta vláda, ta co padla za minulého předsednictví, tak padla tak trošku omylem. Že? Ale tahle ta už se bude snažit vystříhat se podobných omylů. Zpravidla se v politice dějou věci, které jsou nečekané. Ty, které jsou čekané, na to se všichni připraví, aby se pak nestanou. Tak, máme 20. hodinu, děkuji za první povídání. Zůstaň když tak připojený, Oskare, a já pustím pár písniček a ve 8:45 se zase uslyšíme a vyvážení, přátelé, můžete psát SMSky s dotazy, připomínkami a ve 8:45 i volat na telefon 731 720 756 do studia Beta. Oskare, budu se těšit ve 8:45. Za 4 hodiny. Ano, za 4 hodiny. Máme po přestávce a já volám Oskara Krejčího. Slyšíme jsem se? Tu, poslouchal jsem Miserábl i Nohavicu. Takže jsem rád. No, takhle je mezi náma. Já nevím, jestli někdo z posluchačů měl možnost porovnávat anglický text Bídníků a Miserábl muzikálu a český text. Stojí to za to si porovnat zvlášť ty pasáže, kde zpívají studenti a kde se bojuje na barikádách, protože z českého překladu ty rudé prapory zmizely. Na Broadway nevadí, dokonce ani v konzervativním Londýně nevadí, ale v Česku dobro, no.
No právě. Já než se dostanu k těm dalším otázkám posluchačů, tak proto mám jednu zásadní otázku, Oskare. Prosím tě, kde se vzalo ta dlouholetá rusofobie, ta nenávist k Rusku? Už to tam bylo od 17. roku minulého století, jo, tam samozřejmě intervence všech států, včetně Japonska, pak to bylo před druhou válkou, před první válkou, před druhou válkou, to bylo taky. A teď ta rusofobie, ta nenávist ke všemu, co je ruského, dosahuje tak daleko, pro mě naprosto nepochopitelně, že se přestává hrát v našich divadlech, ale vůbec i třeba Čajkovský. Kde se to, proč to je, kde se to bere ta nenávist, kde jsou ty kořeny té nenávisti? Takhle, hledat kořeny je mnohem těžší v daném případě, než hledat i vlastní projevy té rusofobie. Ale už když se podíváš do 19. století, tak vidíš v české společnosti rozporný vztah k Rusku, že to nadměrné očekávání, které potom schladili lidé jako Havlíček, ale i Palacký, který vadil zaostalost Ruska, to samoděržání Ruska. Ale také třeba vidět, že samotná ruská inteligence má velký sklon k flagranství sebebičování, takže to západnictví, které bylo v ruské inteligenci, nacházelo tady ohlas. Byli tu samozřejmě i lidé, kteří měli opačný názor, řekl bych, že dokonce většina, bude v Čechách dobře, až se z Vltavy napil kozácký kůň. To bylo to tehdejší řečení 19. století. Jednu dobu Masaryk dokonce mluvil o tom, že se staneme součástí ruské říše při vyjednávání během války, ale napsal Masaryk moc hezké knížky o Rusku, založené na studium kultury. Ta koncepce podle mého názoru nesedí ta Masarykova, protože ta představa, že z literatury odvodíš povahu politiky, z belletristické literatury, to se mi nezdá. Ty můžeš odvodit nějakou vizi ruského ducha, ale ten ruský duch se ti do zahraniční politiky promítnout nemusí. To je ale druhořadá věc. Ta rusofobie, ona byla pěstována hlavně tím pangermánským politickým myšlením. A tady v té české společnosti vždycky byla spousta lidí, kteří měli sklon k pangermánství. Ano. A ta polistoporová společnost těmhle lidem dala obrovský prostor. My jsme se dostali v podstatě do úrovně druhé republiky, kdy to pangermánství začalo dominovat v politické kultuře. A takhle, já to říkám poměrně nepřesně, příliš vyhraněně. Já myslím, že většina těch lidí, kteří mají sklon pangermánství, vůbec netuší, co to pangermánství je. Ano. Ale jsou i lidé, kterým by vzdělání třeba na Masarykově univerzitě v Brně mělo tu představu nějakým způsobem vykreslit a neměli by si začínat s sovětskými Němci, jako to dělali někteří dnešní členové vlády. Takže pak tu máš zkušenost s 21. srpnem. Ta zkušenost s 21. srpnem tvoří vlastně základ politické kultury dnešní střední generace. Z ní je naskládána i politická elita a přenáší tu svoji definici Ruska z 21. srpna i na mladé lidi prostřednictvím médií, která jsou totálně jednostranná. Ano, jsou. Vymazali odkaz 9. května a nahradili ho odkazem 21. srpna. Navíc ti, kteří zůstali, řekněme, sympatizanty
toho 9. května, řekněme, tohoto pojetí, tak dostali obrovskou ránu v těch listopadových dnech, kdy nás Moskva hodila teda přes palubu neuvěřitelným způsobem. Tím nechci říct, že se ten režim neměl změnit. To je něco úplně jiného. Ale tehdejší chování Moskvy bylo neuvěřitelné. Nejen, že hodili nás přes palubu, jo, ale bylo sebevražedné. Jo. A ty potom jsi opatrný, když máš takovému spojenci věřit. Jo. Takže těch základů pro rusofobii v Česku je strašně moc, ale podstata je, že kariéru udělá dneska u nás v politické elitě jenom ten, kdo je vybavený angličtinou, pokud možno vůbec nic netuší o ruské kultuře, a přísahá na věrnost odkazu 21. srpna interpretovanou jako okupace, která zničila veškeré naděje. Také si všimni, že po listopadu ten kontakt s ruskou kulturou, já nevím, filmovou, televizní, jo, literární, byl omezený na minimum. Ruská válečná písem v podstatě neexistuje, že druhou světovou válku mám na mysli samozřejmě. Takhle se položily základy. A je to strašně důležité, tahle ta rusofobie veřejnosti, protože umožnila to chování politických elit, které nakonec vyvolalo to válku na Ukrajině. Protože kdyby to byly rozumné podmínky pro kontrolu politické elity, tak kdyby to nebyl uzavřený informační prostor, sešměrovaný konvencema a ideologickýma předsudkama, tak ty politické elity nemohly roztahovat na to na východ tak, jako roztahovali, že nemohl by být převrat v roce 14 v Kyjevě, že veřejnost by se bouřila. V normálních podmínkách by si uvědomovali, že tohle bude průšvih. Ale my jsme to nechali úplně bez zájmu. Ano, koho v Česku zajímalo před 24. únorem, že 8 let jsou ty povstalecké oblasti bombardovány? 8 let svět mlčel, já jsem to tady říkal. Umírali tam... Nikoho to nezajímalo. A když tak říkali, kdy to jsou ty bytomí Rusáci. No, ano. Je Ukrajinci, ruského původu. No. Já teda naprosto nechápu, proč ten důvod, jo, já ty příčiny všechno to znám, ale kde je ten důvod? Je to vstřebaná anglosaská geopolitika. Tak. Ale rozdělená, podána po kouscích, ale když si vezmeš McKindra, tak jádro světového ostrova leží v Rusku. Ano. Jádro, který ty nemůžeš jako námořní velmoc, na tom případě Británie nebo Spojené státy obsadit, protože ze severu je zamrzlá voda a z jihu ty řeky tečou na sever, takže z jihu se tam po vodě nedostaneš. Do Číny se dostal po Yangtze, řekněme do hloubky 1500 kilometrů, 1500 kilometrů po řece, válečnou lodí. Do jádra Ruska se nedostaneš. A z toho oni chlapci odvodili, že ten tlak na to jádro musí být, jinak se to jádro roztáhne k pobřeží. No tak. Na tom je postavena ta anglosaská geopolitika. Musíme mít solidaritu těch států morské moci proti státům pozemní moci, že? Což bylo Rusko a částečně Německo. No to je z toho důvodu od já nevím, začátku, no od konce 19. století vědomě pěstují tu rusofobii. Nemůže taky tam být takovej ten snaha vydrancovat, protože víme, že Spojené státy 200 let drancují svět. Já jsem tady měl pořad před časem 200 let americké agrese, kde jsem popisoval rok po roku a ty všechny agrese. A Rusko to je neskutečná zásobárna nerostného bohatství. A ona už to prohlásila ještě krvavá Marla Albrightová, že je nemorální, aby jeden stát vlastnil 70% zásob nerostného bohatství světa, že by se to měl s ním rozdělit. No a samozřejmě měla na mysli Spojené státy. Není tady ten důvod
už 200 let? Je to určitě jeden z důvodů, ale řekl bych, že ty strategové konečití pracují hlavně s tou geopolitickou vizí. Ono ovládnout ekonomiku Ruska, málem se jim to podařilo, že nepotřebovalo si kvůli tomu to Rusko rozbíjet. Ale když se podíváte na chování neokonzervativců ze Spojených států, tak tam ten požadavek rozdělení Ruska se objevuje. Pravděpodobně. Ano, objevuje se stále. Dneska naposledy se k tomu vyjádřil Lech Valenca, že by se Rusko mělo rozdělit, aby mělo maximálně 50 milionů lidí. Polský komplex, tak oni žijou v dobách, kdy polsko-litevská unie sahala téměř Černému moři. Ano. A v době smuty polští vojáci byli v Kremlu. To je trošinku jiná káva. No. Ale to jsou rezidua, které se ti objeví v krizi a v každé kultuře. I v té ruské, když byla jelcinovská krize a ještě doznívala, tak se v Rusku zpívali písně o tom, jak Rusové zachrání Evropu před tím zlem, že? A osvobodí Jeruzalém. Že? Tak máme tady první telefon, já ho vemu. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, moment, já teď slumím rádio, tak už to mám. Takže vás oba dva zdravím z Brna a já bych, už pan Krejčí má veliké vědomosti ohledně tedy Anglie, Ameriky, Indie, to už jsme všechno vyslechli. Já bych se chtěl zeptat, nevím, jestli mě odpoví na otázku, která bude trošku jiná, a to je jiskřička naděje, anebo trn z patě Evropské unie, což je Maďarsko, Viktor Orbán, a potažmo nové volby v Itálii. Jestli to může nějakým způsobem zhodnotit, to všechno souvisí s Ukrajinou, s Ruskem a tady prostě s Evropskou unií, takže to je má otázka. Dobře, děkuji a zdravím vás. Taky zdravím, no, tady v podstatě se pohybuje na úrovni médií, která máme všichni k dispozici. To, co předvádí Orbán, je konzervativní politika a obhajoby národních zájmů. On je, řekněme, liberálně konzervativní politik z hlediska vnitrostátního chování. Řada věcí mě osobně nesedí, ale mám porozumění pro jeho zahraniční politiku, protože o ten stát se nikdo nepostará, když se o ně nepostará vláda. Představa, že se Brusel postará o ceny benzínu v Maďarsku, no to ani když bude federace se nestane. To se musí postarat vláda. A tohleto chování Orbánovo je mi sympatické. Kdyby byl víc nalevo, tak by byl ještě sympatičtější. Pokud jde o výsledky italských voleb, to se nedá vůbec prognozovat. Ta představa, že tam vznikne nějaká orbánovská nebo Orbánovi podobná vláda, není to vyloučitelný, ale může to být i naopak, protože Itálie je země, kde se slepují koalice a to je velmi ošitná záležitost. Kdo zná dějiny, CIA ví, jak se dělali v 50. letech Itálie, takže uvidíme. Ona teďka takhle, podle současných před těch výzkumů veřejného mínění, tak tam suverénně vede ta strana ty Melony a už se tady u nás píše, že to jsou fašisti. A oni v podstatě tu vládní krizi rozpoutala tato hnutí pěti hvězd, které se ale potom předtím zpronevěřilo svým voličům. A největší moje zklamání a dále otázka k tobě, pro mě je lega Matea Salviniho. Protože od té doby, jak Salviniho obžalovali, vyhodili ho z vlády, tak on se začal chovat. A teďka teď se na mě příznivci Salviniho zlobí nebo nezlobí, mě to tak připadá. On se začal chovat stejně jako řecký Cypras, když mu začali vyhrožovat, že by taky mohl přijít o ženu a děti.
protože on zůstal v té vládě toho Draghiho a v podstatě ti poslanci jeho neudělali pro lidi ani ňu, protože neměli ani šanci. Takže tam si to u lidí ta Lega prohrála tím, že zůstala v té vládě bez Salviniho. Ty jak vidíš právě tenhle ten aspekt toho té Itálie? Takhle to selhání jednotlivců je v současné době velice běžné. To se děje po celé Evropě, protože většina těch státníků to jsou, řeknu to ošklivě, rychlo kvašky. Podívejte se na českou vládu. Před 5 lety byste těm lidem nesvěřili ani vesnici pořád. No. Ale jsou ministři. Že? Hmm. To je velmi nepříjemné tyhle ty rychlo kvašení politici, protože oni neudrží linii. Neudrží, protože v podstatě žádnou nemají. Mají ambici, mají často velice inteligentní cit pro kariéru, no a tím to končí. A tím to končí, ano. I ti nejúspěšnější, kterým třeba může říct, že jsou výborní manažery, abych zůstal doma, třeba jako Babiš, tak prognoze u něj zahraničně politické chování. To se nedá. On žádné nějaké zahraničně politické vize nikdy neměl. Ano, ne, on se taky nikdy nepřednášel ty politické vize, to je pravda. Se vlnil a to tež musíš čekat i u těch italských politiků. A pak tu máš to, co jsem řekl. Ta vláda vznikne jako kompromis v kuloárech někde. Že? Jako vždycky. A nemůžeš tušit, když se podíváš, já nevím, kolik lidí volilo současného předsedu Českého senátu, co by si mu svěřil, kdyby to bylo za tvé vlastní peníze, nesvěřil by mu nic. No právě asi 8 tisíc lidí. No, a když se podíváš... A je to druhý nejvyšší ústavní činitel. Když se podíváš na top 09, tam by se bez těch her z ústavního soudu s volebním zákonem ani náhodou nedostalo do sněmovny a dneska vede sněmovnu. Přesně tak. To jsou právě ty kuloárové hry, které v liberální demokracii určují, kdo vládne. Ano, ano. Kdo je vybrán, aby vládnul. Proto já si netroufám prognozovat ty italské volby. Necháme se překvapit, to skoro uvidíme. Necháme. Tak, mám teď dotaz SMS-kové. Dobrý večer, hovořili jste o Johnsonovi. Je prý kandidátem na generálního tajemníka NATO. Klaun v čele cirkusu. Zajímá mne i váš názor na to, že nyní půjde do Evropská unie ruská ropa překupovaná Saudy za násobek ceny. Saudská Arábie opovrhuje lidskými právy a vedle toho vede hrůznou válku například v Jemenu, kde podle světových agentur zahynulo přes 85 tisíc dětí. O dalších hrůzách nemluvě. Agresor, co o Evropské unii nevadí, píše Jirka z Pardubic. No, jestli to překupuje ruskou ropu Saudská Arábie, to netuším, myslím, že to netuší nikdo, protože tyhle věci si vidí zákulisí, vyloučit se to nedá, ale někdo to dělá určitě. to je globální kapitalismus. Lidi zboží, které může prodat za víc, než za kolik to koupí, tak to udělá. Mm-hmm. Ať jsou to Saudové, Kazaši nebo Indové. To takhle ten globální kapitalismus funguje a jenom troubové z Evropské unie si myslí, že to se dá nějakým způsobem obejít. Když je zisk velký, tak se to obejít nedá. Saudská Arábie se stává regionální mocnosti a čím dál víc se bude osamostatňovat vlivu západu. Takže ještě oni podle mého názoru moc krát uslyšíme. Uvidíme, jestli někdy najde odvahu dohodnout se s Iránem, jestli někdy se dokáží muslimové usmířit na té linii šíti kontra suniti, tak jako se usmířili kdysi protestanti a katolíci. No, to jsem taky zvědavý. Tak dneska hlásili velké manifestace z Bagdádu, protože navržen na premiéra byl sympatizant Iránu. Tyhle ty šarvátky
podle mého názoru cíleně pěstované zvenčí uvnitř muslimského světa, tak ty určují daleko víc zahraniční politiku těchto těch zemí, než já nevím, nákup ropy nebo plynu. Uvidíme, co z toho vyleze. A co říkáš na to, že pan Jirka se ptal, já to teda už tady říkal, že Jensi Stoltenbergovi končí mandát generálního tajemníka NATO a Johnson prohlásil, že by byl rád, kdyby ho mohl vystřídat. Pan Jirka z Pardubic to napsal velice krásně. Klaun vystřídá, teda klaun půjde do toho cirkusu. Ale já si myslím, že Johnson se natolik zdiskreditoval, že asi šanci nemá. Jak to vidíš ty jako odborník? Takže Američani milují, takhle, na generálním tajemníkem nebývá Američan, ale je to vždycky někdo, koho mají Američani hodně rádi. A Stoltenberg se vyznamenal tím, že držel linii i v době, kdy ostatní evropské spojenci Spojených států pochybovali třeba o intervenci v Iráku, tak on byl loajální vůči Evropě. Takže si ostroje vysloužil. Britové bývají velice věrní té linii nadiktované ze Spojených států, ale jak ty říkáš, že se Johnson zdiskreditoval, on nejen, že se zdiskreditoval, on povahově neustojí linii. No, tak to já bych se bál být na americké straně takovému člověku svěřit tu roli, kterou má generální tajemník. To znamená disciplinovaně propagovat americkou linii. Nic jiného generální tajemník nedělá. A to, ten opovídaný Johnson, no, on to připálí. Že? No. A nemyslím si, že na to je cirkus. Na to je vojenská organizace, která je schopna bombardovat Jugoslávii, bombardovat Libii, poslat vojáky do Iráku, Afganistánu, tak cirkus je víc zábavy než na to. Tohle to je nebezpečný cirkus, ano. No. Tak, tady mám další dotaz. Dobrý den. V minulém rozhovoru jste zmínil, kde v minulosti začíná stávající britská politika. Podle mne počátek této britské politiky začíná ve válce růží a nástupem Tudorovců na anglický trůn. S pozdravem Mirek. Já myslím, že ať by ta válka růži dopadla jakkoliv, tak by to britské impérium se začalo budovat. Já jsem se vymyslel takovou poněkud zvláštní teorii. Podle mého názoru imperiální ambice Británie nebo Anglie, chcete-li, začínají příchodem Vikingů, Normanů do Británie. Ano, Normani. Normani, jak jsme začali stavět politickou elitu, tak se mění chování Británie. Do té doby byla Británie dovnitř zaměřená ostrovní země. No. Nikam nevyplouvala. No. Ale Vikingové, to jsou piráti. A ta smíchala krev úplně jiné politické návyky. A není náhoda, že korzár byl v státní povolání v Anglii. To už je povaha, řekněme, vikingská, to není ta pravá anglosaská, to původní druidská, abych tak řekl. Tam to někde začíná pravděpodobně, jo, to hypotéza, protože ta biologie hraje v politice mnohem víc roli, než si myslíme. Takže ty návyky se podle mého názoru do politické elity dostaly s Normanama. No a pak už to běželo. Ty úspěchy na moři, to je základ. Potom. Přesně tak. V podstatě oni se stali tou námořní velmocí za královny Viktorie. No a to už běžíš průmyslovou revoluci a to už je jejich vlastní zásluha. Zase komu čest tomu sláva.
ta průmyslová revoluce začíná v Británii, že? Teď už ano, začala Británie. A tam se objevují také, tam jsou intelektuální impulzy velké, že? Já nevím, říká politická ekonomie na britské půdě. Máme tam Darwina. To je to strašně zvláštní, že to vzednutí ducha Británie je spojeno s obdobím nástupu divokého kolonialismu. Tak 500 let nad vlády Evropy, nad téměř celým světem. No. Já se domnívám, teda vracím se k tomu, kdy začala být expanzivní ta Velká Británie, tak ty už si tady říkal, že to samozřejmě bylo v závislosti na mořeplavbě, je to celkem logické, ale oni to tam museli mít, ti vikingové, ti normani, to tam museli mít v těch genech, protože to byli potomci těch vikingů, kteří v podstatě chtěli, no už se dostali do Spojených nebo do americký kontinent a v podstatě chtěli ovládnout třeba i ohromné ruské území. To byly variagové, to byly taky vikingové. No ano, ano, ty to taky namíchali. Nikdo ale pořádně neví, ale to spoustu legend, kolik krve mají Rurikovci, měli Rurikovci vikingské. Ano, ano, od Rurika, ano, ano. Kolik slovenské, takže to, ale kus pravdy na tom je, protože musel si tam toho dobrodružního ducha, aby jsme jim nekřivdili, toho dobrodružního ducha si tam musel nějak pravit. No ty usedli druidové na moře, nechystali se. No. Já teďka trošku odbočím. Oskare, já jsem tady dělal dějiny Ruska, dějiny a vládci Ruska, a jsem trošičku na rozpacích z Ivana Hrozného. No. Na jednu stranu on byl opravdu psychopat a na druhou stranu on pro ten rozvoj Ruska udělal strašně moc. Jak ty vnímáš osobnost Ivana Hrozného? No tak byl to jeden z těch ruských politických velikánů. On nebyl psychopat, on byl vážně nemocný. Podle všeho to byla dna a s tím spojené choroby. Měl doktora, takhle, co jsem četl, jo. Měl doktora, mimochodem byl to Angličan, a tady ho léčil, jak se tehdy slušilo a patřilo, a takovým, s takovou stříbrnou dekutinou, to znamená rtutí. Rtutí, takže, ano, ano. Jasně. Otrávený skrz na skrz a ty jeho výbuchy a drama konce života, tak ty jsou způsobeny tou nemocí a neadekvátní léčbou. Ale je to car, který postavil Ruské impérium. Přesně tak, on taky se nazýval Ivan Veliký, až později získal ten přídomek Hrozný. No, to je evropský přídomek. On zautočil na Pobaltí, tam moc úspěšný nebyl, ale velmi úspěšný byl v Kazani, to znamená, dostal se do oblastí, kam nesáhla Kyjevská Rus. Do té doby probíhalo takzvané sbírání ruských zemí, to znamená, k Moskevské Rusi Rurikovci vládnoucí Moskvě připojovali oblasti, které v době Kyjevské Rusy Rurikovci ovládali. Až Kazáň je první oblastí, která nespadala pod Kyjevskou Rus, ale byla tam spousta třeba Rusů otroků. No? To byla muslimská oblast Kazáň. Takže jemu se podařilo Ivanovi to udělat a rozpohyboval bojary. Ten problém, to ta černá sotně, ty jeho gardisti, kteří řádili jak černá ruka po Rusy, tak ty měli hlavně za úkol rozpohybovat a bojary, kteří byli tak, jak byli zvyklí, druidovsky bych řekl, na to své domácí pohodlí. Že? A jak budovat novou Rusci, samozřejmě nechtělo. Takže tohleto práci potom musel dokončit až Petr Veliký. Petr Veliký, ano, to dokončil, ale tam to byli taky. Máme další telefonát, tak jenom, jestli jsem jeho... Dobrý večer.
Dobrý večer, tady je Mirek východní Čechy, já vás moc zdravím a zdravím i vašeho hosta. A jak tady byla řeč o hledně tak Británie a její vlastně koloniální minulosti, chtěl byste vašeho hosta zeptat ohledně ty jako vlastně východoindické společnosti, jak je vlastně vůbec jakoby možné, že jako Británie vzhledem třeba počtu svých nebo svého vlastně obyvatelstva třeba schopna porazit, když to řeknu, tak ohromně početné země, jako právě byla dnešní vlastně jako by Indie, Pakistán a podobně, vlastně dejme tomu ty státy, kdyby nějakým způsobem chtěli, tak určitě byli schopni vojensky jako porazit. Právě se nebyli. Nebyli. A tak pak ještě taková druhá věc, samozřejmě určitě váš postoj ví, že vlastně jako zvláštní jako paradox, že vlastně celý západ, který de facto hrozně jako profitoval z toho kolonialismu, tak vlastně je dneska pochopitelně i silně vlastně jako zadlužen. To znamená, vůči vlastně Slovanům, kteří vlastně i když žádné kolonie to neměli, tak naopak západ samozřejmě měl a vlastně to velice jako získávalo to bohatství s tím jako drancováním a podobně. Takže to jsem se musel zeptat a přeju hezký večer a děkuju. Mějte se hezky, naschledanou. No, dějiny východoindské společnosti, to je fantazie, to je hluboce nedocenění. Jsou témata v dějepisectví, kterým se oficiální historiografie vyhýbá. Podle mě z hlediska geopolitického nádherným tématem je Byzantská říše. Já jsem neviděl v Čechách knížku o Byzantské říši. Aby jsme si rozuměli, to je stát, evropský stát, který má nejdelší dobu trvání. 1000 let trvala Byzantská říše. A neexistuje o ní knížka. Proč? Protože moderní dějepisectví vzniklo až po porážce Byzance, pravoslavné říše, a psali to protestanti a katolíci. Tyhle dějiny nám chybějí. A tak nám chybí pořádné dějiny východoindické společnosti, protože se to nikomu nehodí. No. Ale je to mimořádně zajímavé, protože to je soukromá firma se soukromou armádou, která dobývala Indii. No. To je dneska na první pohled nepředstavitelné, i když třeba, já nevím, vznikají soukromé armády, ale jsou s podporou státu, to jsou, já nevím, ta akademie ve Spojených státech nebo Wagnerovci v Rusku, ale ty jsou samozřejmě na stát navázané. A východoindská společnost tam byla volnější a její armáda dobíjela Indii a mimochodem první opiovou válku taky dělala východoindická společnost. Nemělo to, že ona pěstovala to opium, které se vyváželo do Číny. A proč tahle ta mrňavá společnost dobila Indii? Protože byla rozhádaná. Když padlo to mongolské vladařství, tak se jednotliví hráčové mezi se oprali a Indové to využili. A těch klíčových bitvách, které rozhodly, tak tam jsou neuvěřitelné události. Já nevím, vždycky střelstvo střílí do vlastních řád a vojenství neznají asi tak velké chyby, jako spáchali obhájci indické samostatnosti. No a potom samozřejmě to už byla kolaborace, ta armáda východoindské společnosti byla stavěna z Indů. No. Takže Indové se podíleli na opiových válkách. Na straně Britů. Já jsem tam právě četl o jedné bitvě, když jsem psal cyklus o velkých bitvách, tak tahle bitva nebyla velká, tam bojovalo asi 300 těch anglických vojáků a byla proti ním přesila asi 50 tisíc indických vojáků. Bylo to právě v době, kdy ta východoindická společnost začala ovládat a oni se některé ty rádžovství bránili. No, ale oni byli tak stateční, ti Indové, až do té doby, než ti Angličani ze všech děl, které měli dispozici, a měli jich jenom 5, tak než do nich vystřelili, z toho vystřelili 4 ty děla, to 5. děl nějak se nepodařilo vystřelit, a jakmile ty koule spadly mezi ně, tak všech tisíce těch indických vojáků vzalo nohy na ramena a z toho ostrova utekli.
Takových bitev tam byla řada. Přesně ještě tak. Kouzelný na tom je, že se v Indii prali mezi sebou. A prali se mezi sebou, ano, ano. Británie a Francie. No. Mě všichni zná kapitána Corcorana, že jo? Knížku, hrdiny kapitán Corcoran. A kus na tom pravdy je na té knížce, protože tam skutečně Francouzi bojovali na straně Indů proti Britům. Ano, ano, ano. Tak dále. No a ta východoindská společnost, ta se chovala tak drasticky v Indii, že dokonce vedení indické společnosti bylo vyšetřováno britským, východoindické společnosti, britským parlamentem, ale ten šéf východoindské společnosti byl nakonec osvobozen, i když důkazy byly jednoznačné, pokud jde o ty kriminální zločiny, no, protože to byla velká sláva Británie. No a ten úděl bílého muže, který tam reprezentovala východoindská společnost, na sebe vzal velice ochotně britský stát. Na konci 19. století už to byla přímá britská správa. No, to byla přímá britská. No ono se tam totiž těm Britům v té Indii podařilo přesně to, co se podařilo teď na Ukrajině. Poštvat proti sebe Indy proti Indům, stejně tak, jako tady na Ukrajině poštvat mezi sebe proti sobě Ukrajince a Rusy. Takhle, když se podíváš na dějiny britského a francouzského kolonialismu, tak vidíš odlišný styl a odlišný styl vládnutí. Ty Francouzi rozbíjeli ty feudální nebo ještě starší politické struktury a brali nové lidi na vytvoření nových politických elit a ty lidi studovali, řekněme, na levičácké Sorboně. Takže bývalé francouzské kolonie mají tendenci jít doleva. No. Britové ty vládli pomocí rozdělat panuly, kam šlápli, tam se dneska skoro všude válčí, že tam jsou konflikty, no, od Hongkongu po Afriku. No. A zachovávali tamní struktury a dávali těm vybraným lidem ze starých politických elit britské vzdělání. No, zkorumpovali. Takže styl koloniální politiky byl odlišný a jak ty říkáš, ten britský byl založený na tom rozdělat panuje. Taky se tomu říkalo britská politika dělových člunů. No, antropologové říkají, že třeba v Malajzi byly kmeny, které mezi sebou nikdy neválčily etnické skupiny, byly zcela mírumlouvné a když tam vypukl partizánský boj, vedení komunisty po druhé světové válce, tak Britové zatáhli tyhle kmeny do boju proti, tak říkajíc, vlastním, jo, a udělali z těch regionů lidí jako masové vrahy. Jo. Ano. Není legrace. Tak další SMS-ka. Dobrý den, pánové, všimli jste si, jak jsou ti váleční štváči na prášky z toho, že Orbán dostal od Putina vyznamenání, píše paní Zapletalová. Tak, teď nevím, jaký dostal, abych se přiznal, ale dneska po porozumění vůči Orbánovi vyjádřil rakouský kancléř, což je strašně důležité. To je důležitější než nějaké vyznamenání. Vyznamenání tohle typu nerozdává. To by bylo vysoce kontraproduktivní. Já taky nevím, že by dostal vyznamenání. On byl vyznamenán tím, že byl přijatý a že s ním udělala Ruská federace dlouhodobý kontrakt za velmi, ale velmi oproti nám výhodné ceny na dodávky plynu, a to na 15 let, plynu a ropy. Na 15 let. No právě. No. Dlouhodobé. Dlouhodobé, ano. Smlouvy tohohle typu být pro Evropu výhodou. Oskare, myslím, že žádný Putin nebo ukrajinská válka za tu krizi energetickou nemůže. Ten energetický hlad vyvolali ti, kteří rozhodli, že se bude obchodovat na burze. Ano, přesně tak. Jsou to rizí liberální spekulanti. Je to neštěstí a je neštěstí naší vlády, že se tomu nedokázala bránit. Ale chtěl jsem se tě ještě zeptat,
Co říkáš na to, jak pan Fiala prohlásil, že když v zimě nebude plyn na vytápění, takže by se měly ty země, které mají ty dodávky zajištěné, rozdělit s těmi zeměmi, které ty dodávky zajištěné nemají. Takže oni si to od Rusů zajišťuje třeba i Španělé, který mají daleko mírnější zimy. A my jsme z těchto států tady v té střední Evropě jediný, kteří si ho nezajistíme, protože i Poláci to mají zajištěné od Američanů. Sice za 30násobek ceny, ale Česká republika snad je jediná, která nemá zajištěnou žádnou dodávku plynu a je naivní si myslet, že Němci, když budou mít sami málo plynu, že by se ještě o to málo, co mají, s námi dělili. Ne, to je předobraz krize, že to, proto ty výstřely z Berlína na téma federalizace Evropské unie a proto takové ty skamské výkřiky lidí, jako je náš premiér, že všichni bychom měli držet basu. No. Tak nedrželi jsme ji v době covidu, proč bychom ji měli držet teďkom. Že? Já bych byl mimochodem pro, ať se všichni dělíme, ale se podívej, jak se zachovalo Česko vůči ostatním. Všichni mají přejít rychle na jiné než ruské zdroje, ale my jsme dostali výjimku. Takže já nevím, uvidíme, jak to bude všechno vypadat. Já z toho mám teda hrůzu. Tady vypadá to velmi špatně, samozřejmě. Vypadá to velmi špatně, přesně. Když ta válka skončí a pak by se mohli začít hledat nové cesty, že? Ale já se spolupráci. Ale zatím to vypadá, že nám to do země vydrží, ta válka. To je už pro vás. No situace. Právě vydrží, určitě vydrží. Tak ještě, tady máme jednu. Ještě dovolte, o čem právě hoříte, tak tam sahá vznik projektilu Dum Dum, kdy Britové improvizovali, aby zvýšili zastavovací účinek kulek proti zdrogovaným povstalcům. Kulky nařezávali bajonety a posléze se právě ve městě Dum Dum začaly vyrábět průmyslově malorážové střelivo standardů NATO rotujíc. V cíli kolem osy má horší devastační účinky než to zakázané střelivo typu Dum Dum, píše dodatek Jirka z Pardubic. Tak oni tam ti Angličani dělali těch zvěrstev mnohem víc. Je to velmi špatné, protože rozjeli se nové závody ve zbrojení, udržet nějaké normy dneska. Mimochodem tohle je taky zapomenutá část dějin, když se na konci 19. století rozjeli nové závody ve zbrojení a ta multipolarita vznikla po napoleonských válkách, se měnila v tuhou bipolaritu, vznikal trojspolek a trojdohoda. Tak v téhle situaci rozjíždějícího se spojení, to byl ruský car Mikuláš, který navrhl, aby se státy dohodly o zákazu zastavení zbrojení a míru. To jsou ty takzvané Haagské konference. Byl to ruský car, který navrhl vytvoření společnosti národů. Ta třetí Haagská konference se měla akorát v roce 14. Ty předcházející udělali Berlínské dohody, včetně zákazu střel dum-dum. No a v době, kdy měla vzniknout, pardon, zase její třetí konference a vypukla první světová válka. Takže ty pohyby v politice jsou velice protikladné a nikdy nemůžeme dopředu říct si s úplnou jistotou, že tahle ta linie převládne na to druhou. Nic nebránilo tomu, aby ta linie Haagských konferencí a ženských konferencí vedoucí ke zkrocení válečných aktivit zvítězila, kromě těch soukromých zájmů a hlouposti některých politiků. Takže to je bohužel to, co někdy ty dějiny určuje. Hloupost a sobectví. A já ti jenom řekl naposledy, já teďka dělám cyklus Nejstarší říše světa. Je to každou neděli. A v podstatě už jsem tam jednou řekl, že dějiny nejstarších říší světa byly dějiny válek. No, protože lidstvo válčí. Tohle si můžeme dát příště, až se sejdeme. Můžeme si o tom popovídat. Ano, já ten cyklus je vysílaný každou neděli od 18 do 19 hodin. A ne, od 19 do 20. A
je to docela zajímavé, protože jsem se, když hledám ty materiály, to musím, takže se dostávám kolikrát k materiálům, o kterých jsem ani netušil. Samozřejmě, to pořád se člověk učí. No přesně tak. Ale o tom si popovídáme někdy, až se tady sejdem. Dobře, dáme si tohle téma. Můžeme dát toto téma. A v dějinách lidstva. Ano, o dějinách lidstva, je to velice zajímavý. Takže, Oskare, díky, že jsi si na nás udělal čas. Bylo to zase zajímavé povídání. My se budeme muset příště, až si tady budeme domlouvat pořád, tak se budeme muset domluvit na jiném termínu než úterý a čtvrtek, no. Protože tyhle ty dva termíny, tyhle ty dva dny, já mám pravidelné čtení od 17 do 18, tak jsi abych stačil třeba ve středu, tak abych stačil přijet a zase včas do toho vysílání. Určitě se domluvíme. Pozdravuj ženu, byl jsem moc rád, že jsem si tady spolu popovídali a přeju ti hodně zdraví a hlavně skvělých knížek. Já teď dneska začal číst tvoji knížku Sametová revoluce. Můžu ti říct, že mě překvapil zájem posluchačů. Je to perfektně zpracované, já už jsem si to přečetl dopředu samozřejmě, perfektně zpracované, jsi skvělý analytik a já ti za tu... Už se červená. Už to... Tak se nečervenej, protože to je pravda a potom se pustím do té geopolitiky Číny. Už se na to těším. No, to koukej, ať obsteš u zkoušky, to není tak. No, tak jo. Oskare, díky, měj se hezky a dobrou noc. Nashledanou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Oskarem, profesorem Oskarem Krejčím. No a já se s vámi pro dnešek taky loučím a pustíme si, na závěr si pustíme takovou oddechovku od Ivana Mládka, no a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mne ze studia Beta je to všechno, přeji dobrou noc.